Bořek dočkal střelec jediného gólu v zápase s Teplicemi. Bořku, dneska to bylo pořádný drama, tak jak jsi to vnímal, zejména ten druhý poločas, spousta šancí? No, bohužel to bylo drama, který jsme si způsobili sami, protože dneska jsme si vypracovali velké množství šancí, myslím si, že možná i víc než v jiných zápasech. A prostě ten gol furt nepřijít, takže naše chyba, že jsme ten zápas nechali dojít až do takového stavu, že se rozhodovalo v posledních minutách, protože když si tým vypracuje 2-3 šance, nemůže to dát gol tak dobrý, a když jich má 10-11 jako my dneska, tak prostě 1-2-0 musí výjist a ten zápas už potom odehrát v klidu a počkat si na další šance, takže naše chyba, že jsme dneska nebyli efektivnější. Nepropadá člověk už postupem času tak trošku skepsy, když ten gol prostě ne a nepadnout, Grigar pomalu životní zápas? No, když už ta šance byla číslo 8 a 9 a 10, tak už musím říct, že to bylo opravdu těžký zvednout hlavu a zase se snažit do další té šance dostat, protože samozřejmě ta víra, jako pořád cítíte, že to přichází, že to může být jedna situace, která rozhodne a pro to vítězství si dojdete, ale samozřejmě, když, jak říkám, když je to šance 9 a 10 a vidíte, co tam předvádí brankář a že ten čas ubývá, hlavně, že už bude přicházet i nervozita a přece jenom se změní trošku i ten herní styl, protože jak se blíží konec a závěr toho utkání, tak zjednodušujete hru, snažíte se to dostat rychle nahoru, hrát nějaký souboj, tak nebylo to vůbec jednoduchý dneska. A pak přišel penaltový zákrok, ty si se k té penaltě podle očekávání postavil, to musel být poměrně solidní psychický tlak v 89. minutě za tohohle stavu. No, normálně, když bych si takhle tu situaci představil, tak bych jako se k té penalti úplně stavět nechtěl, ale musím říct, že v tu chvíli asi už to bylo i tím průběhem toho zápasu, že jsem si říkal, že to prostě je osud, a nějak jsem se tím nenervoval, prostě jsem si říkal, že to vezmu a že dám góla, protože říkal jsem si, že těch šancí v tom zápase už jsme měli tolik, že si to vítězství prostě nějak zasloužím a že to gólem skončit musí, takže nějak jsem si nepouštěl do hlavy moc myšlenek a vlastně jsem zase tak nervózní z toho nebyl. Každopádně i přes ten výsledek a ten vývoj, ten výkon dneska nebyl tak úplně špatný. Byla tam zase ta lehkost, na kterou jsme byli zvyklí v těch předchozích zápasech, takže to je určitě pozitivum. Možná je tak trošku škoda, že teďka tu ligu přeruší reprepauza. Jo, to si myslím, že by nás ale jako neměla rozhodit. Já mám pocit, že už třeba ten pohárový zápas doma s Jabloncem, ten výkon měl stoupající tendenci. Já věřím, že se do toho teď dostáváme, že ta reprepauza by nás neměla nějak přibrzdit. Spousta lidí na ty reprezentace jede a nějaký herní vytížení mít bude. Takže v tom nevidím úplně nějaký velký problém. A já si myslím, že ten zápas dneska z naší strany, jak říkáš, nebyl vůbec špatný. Myslím si, že jsme si vyprodukovali hodně šancí s neúplně špatným soupeřem. Takže je na čem stavět. Myslím si, že ty výkony mají stoupající tendenci a že i ta lehkost, o které jsem mluvil, takže přichází a to si myslím, že bude velice důležitý ve zbytku té ligy.